Vážený pane prezidente, dámy a pánové, přijíždím do Tadžikistánu s poněkud sentimentálními až nostalgickými pocity. Byl jsem zde naposledy zhruba před 30 lety, když jsme zaváděli v Tadžikistánu výpočetní techniku, a konkrétně firmou Agrodat a firmou Polytechna simulační modely pro zemědělskou produkci. Pevně doufám, že díky těmto modelům se zemědělství Tadžikistánu výrazně zlepšilo. No a dnes jsem zde poprvé na oficiální návštěvě jako prezident České republiky a přijíždím s vědomím, že přijíždím do země, která má tragickou minulost a velmi dobrou budoucnost. Pod tragickou minulostí myslím občanskou válku, která trvala zhruba 5 let a měla 150 000 obětí. A chtěl bych upřímně blahopřát panu prezidentu Rachmonovi, že dovedl svoji zemi nejenom k míru, ale že to byl až dosud jediný prezident na světě, který dokázal zvítězit nad islámskými teroristy. A právě tento příklad, že teroristy lze porazit, je nesmírně inspirující právě v souvislosti se vznikem islámského státu a jeho ambicemi ovládnout polovinu Evropy, polovinu Afriky a celou střední Asii, včetně Tadžikistánu. Chtěl bych zároveň říci, že pokud jde o světlou budoucnost, spočívá ve 2 konkrétních možnostech. První je takzvaný hydropotenciál. Pan prezident mě informoval, že tento hydropotenciál je využíván asi z 5%. A kdyby se podařilo, a to i za součinnosti českých firem, zvýšit využívání tohoto hydropotenciálu, představovalo by to nejenom zajímavé zakázky, výhodné pro obě strany, ale také možnost dodávek elektřiny z Tadžikistánu do dalších zemí a plnou energetickou soběstačnost. Chtěl bych učinit ale ještě jednu poznámku, ať jsme o ní s panem prezidentem nemluvili. Jsem přesvědčen, že za 20 let bude voda